Sláva rodu. Sláva rodu. Jestli nás vidíte a slyšíte, tak vám přejeme krásný podvečer. Dneska je středa a máme tady vlastně o našem písmu a máme tady takovou ukázku toho, co jsme v té staroslovenštině, v té staroslovenské Boukovici, co jsme objevili, co se nám tam ukázalo a jakým způsobem se dá ovlivňovat prostor kolem nás. A protože všichni dobře víte, že nejenom očkováním, že to je jedna část té genetické mutace, bych řekl, nebo té genetického ovládání, tak stejně tak je to i pomocí jazyku a slov. Proto nám sem přinesli vlastně tu latinu a proto máme tady takovéto okýnko do té staroslovenské Boukovice, kde minule jsme vám ukázali první řádek. Hej. Takže jsme vám ukázali vlastně ten as, jesm, to je ten první řádek a já vlastně tady, tak bych to měl tady. A dneska si pro vás Maruška Kůjšková připravila, máš tady hezký přípravy, takže... Určitě krásný večer a já bych začala pár slovy. Kdo se za určitými událostmi, procesy skrývá, často rozpoznáme teprve mnohem později, až když už je pozdě. No ale zase musíme říct, že nikdy není pozdě. Ale omluva neexistuje. Nikdo není bezmocný a odkázán pouze sám na sebe. Není pravda, že samotný jednotlivec nemůže ničeho dosáhnout. Každý z nás může být tou jiskrou, která v rozhodujícím okamžiku přeskočí na někoho dalšího. A každý z nás může všechno změnit. Každý je součástí celku a proto může měnit i celek. To znamená, buď sám onou proměnou, kterou si přeješ pro tento svět. A tímhletím bychom vám chtěli popřát, abyste se udrželi bez jakýkoliv pochybností a udržte si pevný ústoj. To je od nás to nejdůležitější. A jak se říká ohledně té Boukovice, tak já to cítím, že to je vlastně druhá nejdůležitější část po tom našem politickém rozboru. Po této myšlence Národního pohybu mimo ně je tento rozbor to druhé nejdůležitější. Chtěla bych vám úplně na začátek přečíst pár slov i od skrze pana Lauberta. Ne všechno s námi tak nějak jako souzní v této knize, ale jsou tam úryvky, které by bylo dobře, aby zazněly, protože je to další stvrzení vlastně toho, o co se nám tady Mojmír pokouší celou tu dobu vlastně objasňovat. Kedysi, a to dokazuje i těžké dělostřelectvo modernej vedy, DNK, genealogie, jsme mali jeden společný jazyk. Tento stav trval na zemi velmi dlouho. Potom se objavil vyvolený národ a nastalo poměšání jazyků. Aby o tom ostala informácia, je to zaznamenané i v Bibli. Ak ponecháme stranou příčiny a důvody takýchto milníků vo vývoji lidstva, můžeme učinit i nějaké pozitivné kroky. Je na čase se začať zapodívat problémami samostatně a zodpovědně, nie iba čakať, čo za nás urobia iní. Obraz je od svojho prvopočiatku celistvý, ale neskôr došlo k stratě obrazu. Znamená to, že prvopočiatočná celostnosť bola rozdrobená. Ak chceme urobiť krok vpred, musíme zjistit, čo sa vlastně stalo. Jinak se vystavujeme riziku, že budeme opakovat ten istý omyl. Objektivná příčina straty obrazového myslenia se vyvinula tak,
že člověk postupně epochu za epochou snižoval svoje vědění. To je poznanie. Je to kozmický cyklus, periodická situace. Z kedysi 100% kapacity jsme dostali kedysi len ledva akýchsi 3 až 4%. Obrazové myšlení ale vyžaduje prepojení celého potenciálu člověka. Keď člověk začíná pracovat s obrazmi, tak se postupně začínají prebúdzať a pracovat tie části mozgu, které zatiaľ spia. Ale prestaňme hľadať spôsoby štýlu, nedá sa. Je to iba ilúzia, do ktorej nás niekto namočil a dobre nás v nej živí. Otázkou dneška je, ako môžeme podporiť opačný proces. To je znovu začať dávať dokopy obrazy a ako tomu môžeme pomoct. To jsou vlastně ty prvotní otázky, aby jsme si kladli takové tyhle ty prvotní otázky. Ne, že to nejde, ale jak k tomu můžeme pomoct. To se hodí na dnešní dobu, zrovna dneska. No, právě proto jsem vybírala takové samozřejmě úryvky, které jsou s tím spojené. Tu si můžeme dovolit samostatnou, ale opodstatněnou odbočku. Ľudia si naivně myslí, že vojna se vedě iba zbraňami, ale víme, že to tak nie je. Dobrým príkladom je aj mágia slov, ktorá je zakomponovaná do angličtiny. Meč sa povie sword a je nástrojom vojny. Ale ide o slovo tvorené S a word, protože word znamená slovo. Teda anglosasi od pradávna považují za zbraň aj slovo. Na rozdíl od našich naivných davů, obdivujících anglosaskou kulturu. Zároveň si možno domyslet, aké je ponímanie boja a vojny v našom ponímaní materiálného děja u anglosasů. Tady si myslím, že z této části by to docela stačilo. Rozdíl mezi naším dnešním jazykom a jazykom našich předků je velký, ale tento rozdíl byl vytvorený úmyslně. To, čo dnes považujeme za vyvinutý jazyk, je iba žalostný pozostatok kedysi mohutného jazyka. Ide o hlbokou degradáciu. Po prvom systému obrezaní staroslovenské bukvice Cyrilom a Metodom bez ohledu na to, či naozaj žili, anebo nie, to jsou taky tvoje tvrzení, začátek tohto procesu můžeme datovat od ich obdobia. Len pre úplnosť si povedzme, že církevnoslovanská abeceda, tak to už dávali taky do tohohle, zamenila bukvicu uk za bukvicu ouk. To jsou právě takové tyhle ty změny, o kterých ty jsi mluvil. Ale ponechala grafiku ouk. Potom nám kompletně vyměnili bukvicu za latinku a keď dnes naše děti v školách hláskují abecedu, tak povedia třeba v tom písmenku B jako B. Takže tam je to v té fonetice, jak to vlastně teď. Nož toto je teda vývoj, kterým nás ženou. To je taky ten velký důvod, proč vám to objasňujeme. Další odstaveček, který jsem tady našla v těch stvrzujících prvcích,
je dosti důležitý. A to se týká Děržavy Čechoslovakie. To se týká názvu. Každé jméno dává svojmu nositelovi vlastnosti svojich obrazů. Rovnako to platí aj pre území, na ktorom žijeme. Aký názov má území, také vlastnosti budou mať aj jeho obyvatelé. To si myslím, že je ten hlavní důvod, proč trváš na tom, že tam je ta Děržava Čechoslovakia, protože všechno má svůj smysl. Takže znovu, rovnako to platí aj pre území, na ktorom žijeme. Aký názov má území, také vlastnosti budou mať aj jeho obyvatelé. To si myslím, že je dostatečné. A pak jsem tady ještě našla, jak jdeme mimo ně, tak tady je jeden výraz mimo jíti. Mimo jíti. Mimo jíti. A je to odjísť a prejsť. Naši predkovia žili v stave mysle, ktorý by sme dnes mohli nazvať tu a teraz. Znamená to, že nie ani minulosti, ani budoucnosti, ale že existuje iba jeden tok života. A to je prítomnosť. To je udržavané, držané na nás, teraz na zemi existujúcich, žijúcich. To je na celej línii rodu, ku ktorému patríme. Preto aj my, ktorí teraz žijeme, môžeme plným právom povedať, my terajší sme postavili, nebo my sme porazili, dejme tomu například Frankou, hoci události sa mohli odohrať ešte v čase pred naším narodením. Od prvopočiatku do terajších čas sme my v jednom nepřerušenom radě s našimi predkami. A robme všetko preto, aby sa toto spojenie nepretrhlo. To bylo jenom pár úryvků tady, abychom věděli, proč je to pro nás tak důležité. Je to důležité pro každého světlého, bílého, tedy rusího. Takže to je ten základ, kde teď vám ukazujeme ty věci, které jsme měli předtím, než jsem přišel s tou latínkou, ten Cyril a Metoděj, a sebrali nám ty naše obrazy a nahradili je mrtvým písmem. Takže my se budeme zabývat dneska tím druhým řádkem a jestli se mi to podaří, tak. A ten druhý řádek začíná bukvou Ž, to znamená život. Hej, takže život. Život mnohohran, vesmírná forma. To znamená, tam je ukazovaný i to, že máte ten život, který má každou vteřinu jinou možnost se vyvíjet. Jo? To znamená, každou vteřinu je tam ten mnohohran, to znamená, každá ta vteřina je tou hranou, kdy vy můžete jít tam, nebo jinam. Hej? Takže to je ten život mnohohranný. A neohraničený světem javy. Různé formy života. Samotný život člověka, jeho tvoření a budovatelské činy. Život ve spojení všech jeho podob. Je to síla procházející prav, slav, jav, nav. Moudrost předků našich. Prvopočátek. Niečo samostatné. Celistvost vědomí a neustálá tvorba. A je to určená forma. Pevná. Pevné tvorení v procese činnosti. V konech tvoříme jen dobro.
v javi přijítý na svět a světlou pouť objevuje. Jdouce po světlé pouti svědomí naslouchá a dávní předkové ho chrání všemožně. To jsem se vám snažil i říct, že v momentě, kdy se začnete zabývat tímto obrazovým písmem, tak vám ty obrazy otvírají to podvědomí a spojuje se vědomí s podvědomím. A na základě toho vlastně vy dokážete se napojovat a naciťovat na vědomí předků našich. Když budete užívat latinu, jo, když budete užívat to mrtvé písmo, tak abych vám to řekl tak, že jsme se snažili přátelům, který mají v tom trošku ten chaos, v tom myšlení, tak na jednu stranu říkat sláva rodu a na druhou stranu říkat ve jménu Ježíše Krista jsou dvě rozdílné věci. Jo? Nejde to, není to do sebe, proto vám ukazujeme, že ta ezoterická mluva se přibližuje se k tomu našemu, aby se ten parazit přiblížil a abyste si mysleli, že je to samé, že když někdo vám přeje dobro a pak vás pozdraví ahoj, tak abyste věděli, že to dobro jde jiným směrem, jo? Že se tady otvírá skrze tu ezoteriku, se tady otvírá mnoho těch, já to nemám rád, to slovo, protože je to cizácký, ale abyste to pochopili, ty cizáci tady otvírají skrze svoji mluvu, svoje egregory. Jo? Takže budete-li tady živá bytost, budete-li mít tady bohy, budete-li mít tady Ježíše, tak všechny tyhle ty egregory se tady otvírají a otvírají se na našem území záměrně. Je to účel, kdy ten parazit napodobuje tu naši mluvu. Jo? Proto jsme, a děláme to, když to řeknu 6. rokem, ukazujeme určitá slova, dáváme do prostoru určitá slova, ten parazit na ně skáče, začíná je užívat a vesměs vlastně to naše vědomí přelejvá právě do té ezoterické scény. Ezoterici si to berou, protože jim je vlastně krádež normální a tak dále, takže oni si berou, co se jim hodí, jo? Berou si to, co se hodí a tím ovlivňují ten prostor kolem sebe. Takže další písmenko. Hej. Takže dílo. Hej. Takže nepoznané a velmi nadměru. Dílo mimořádné za hranici našeho chápání. Je to propojení s vesmírnou a zemskou strukturou. To znamená, když tvoříte to dílo, tak vlastně tvoříte na základě myšlenek, které vám přicházejí z prostoru, který je velmi nadmíru rozšířen. Jo? A my ani, to jsou, jak jste na to přišel, nebo jak jsi na to přišel? No, to jsou ty věci, které přicházejí z toho našeho prostoru. Je to napojené na tu vesmírnou vlastně naší živou, ty živé prožitky našich předků. A také spojení míru ljubostných myslících v tvořivou sílu. Znovu, jo? Ještě jednou. Spojení míru ljubostných myslících v tvořivou sílu. Tak, to je to naše. A ten parazit k vám přichází právě s tou zkomoleninou, jako je láska. Jo? Ta láska, která je pomíjivá, jak vám říkají, protože ta láska není ten setrvalý stav, to je ljubost. Proto my jsme žili v té ljubosti, hej? Proto máme to míru ljubostných myslících. To znamená, když myslíte v tom míru a v té ljubosti, to je, oč tu běží. Pak vytváříte to naše dílo. Jo? A to jsou přesně ty okamžiky, kdy vidíte, jak se ten parazit skrze tu ezoteriku, skrze tyhle ty Hare Krishny a všechno možný, jak se přibližujou k tomu, abyste si mysleli, že to je to samý. Hej? Tak.
Tak stejně jako oberegový kruh. Hej. Tvorení je pro rody naše, skrze národy naše. Dílo pro blaho všech člověků a národů na celé zemi. A příklad dnešní doby, protože jdeme příkladem, je národní pohyb mimo ně, nejen pro nás, ale i pro celý svět. Tak, protože celý svět je zotročen, hej, celý svět je zotročen a to je, my se dostaneme k tomu písmenku, já to nechám ještě dál, ale celý svět je zotročen na základě pojmu občan. Občanství, hej, občan a občanství, jo, který je ovládán tím parazitem právě skrze ty nastrčené soukromé právnické politické osoby. Takže dále. Jo, já bych jenom k tomu dílu ještě chtěla říct, že vlastně chtěla jsem říct, že tady je ten příklad dnešní doby, ten národní pohyb mimo ně, to je vlastně to obrovské, velké dílo. Hej. To je to dílo. To je to obrovské dílo. Proto se ho snaží parazit skrze... Zpochybnit. Hej. Protože tomu parazitu stačí jenom, když vám přinese pochybnost. Hej. Dobře jsme jednou, někde se nám dostalo do vědomí, když máte pokus, má probíhat pokus a vy máte 9, 10 lidí, kteří se toho pokusu mají zúčastnit. Přijde-li tam jeden, jo, který do toho vnese pochybnosti, pak se ten pokus nedaří. Jo? To je přesně ono. A to ten parazit dělá. I v každé době, i dneska jsme se mohli přesvědčit, že stačí jenom přinést pochyby. Nemusí ten parazit dělat nic, než že přinese pochybu a zaseje tu pochybu. A to je právě to, od čeho my se vlastně, od čeho odcházíme. Protože kdo chce, hledá způsoby a kdo nechce, hledá důvody a vnáší těmi důvody pochyby. Hej? Takže máme tady tu zemlia. Tak další zemlia, zem a půda. Je to vzájemnost vesmírná a zemská. Je to myšlení a moudrost člověka. A opět spojení míru ljubostně myslících. On, to je ten obraz, to je ta tvořivá síla zhmotnění. To je ten obraz zem. To je to, co jsme vám i říkali, že i ten parazit sem přichází s tou tvořivou společností. Hej? Tvořivá společnost, hej? Tvořivá síla. Na našem území jsme byli velice dobrá tvořivá společnost. Hej? Proto nám ten parazit sem přichází s těma tvořivejma společnostma, které jsou napojený právě na ty cizácký egregory projekty. A to jsou ty věci, kde on se přibližuje k nám do toho našeho podvědomí, jo? Protože je to podobné. To znamená, parazit jako chameleon pouze nasává, hej, jak se říká, sosá ty obrazy, sosá ty slova a využívá je a zneužívá je k svýmu prospěchu. Zem je živá soustava tvořená naším vědomím. Matka všeho živého, koloběh, klid, jsme z naší zemí. Pevné kořeny, pevné ústoje a klíč k citu, k cítění a nacítění. Ať ve všetkých činoch vašich svědomě a kony ryta budu meradlom všetkého. Tak, to je další kousek, kde tady je vlastně citu a pocitu. Vy jsi tam četla na začátku o tom národu těch vyvolených.
A ten národ vyvolený je právě díky, když bych to řekl, chirurgickému zákroku, to znamená obřezáním, je zbaven citu a pocitu. To jsou ty věci, které těmto parazitům, to naše, je jim vlastně cizí, protože oni se nedokážou nacítit a procítit, protože jsou zbaveni toho citu a toho pocitu. Takže jsme velký oběti. Hej, jejich, přesně tak. Pevně nohama na zemi a cítit sílu v sobě. V matce zemi a v předcích našich. Slavian a předek Perun s námi na úrovni Áz. Na zemi, rody Ázu. Pevně nohama na zemi a cítit sílu v sobě v matce. Jo, tady jsem chtěl navázat na to, v tomhletom směru jsem chtěl navázat i na to, proč by ženy měly nosit sukni. Protože ta zem vyzařuje do ženy právě skrze tu sukni, tu sílu té země. Hej? Protože ženy nosily sukně a přes ten prostor, přes to lůno byli schopní se napojit na tu matku zemi. Hej? Proto z žen udělali ty muže, který dneska, když vám to řeknu, nosí kalhoty, saka a tak dále. Vidíte to v těch manažérkách a tak dále, jak z nich se snaží dělat, ano, ty muže, jo? A to je přesně to otáčení toho vědomí, že oni věděli o našem vědomí. Oni vědí, že to, co my vememe do své mysli, se v tomto prostoru zhmotňuje. Že to je opravdu kouzelný prostor. Jo? Zemля je kouzelný prostor, který reaguje na naši mysl. Proto se vám snaží v médiích a všude podsouvat, že je válka, že bude hlad, že bude toto. A tím se pomaličku, já dneska koukám, nebo sleduju, nebo jsem si pustil o oživení, byl jednou jeden dům. A tam je vidět od roku, když to řeknu, protože to pokrývá nějaký rok 38 a tak dále, tak je vidět, nikdo nepředpokládal, že by k té válce mohlo dojít. Ale tím, že oni mluvili rok, 2, 3. rok se stala, tak najednou to začalo všechno fungovat. To znamená všechny ty věci, které vám nastrkávají v médiích do hlavy, že tady bude digitální koncentrák, že tady bude válka, že se máme připravovat a tak dále. To je přesně tak, jak ten parazit tvoří. Na základě našeho vědomí, že to, na co si zvyknete. Když budete 1000krát poslouchat, že politici lžou, kradou, a jo, no to ví každý dneska, no, politici lžou, kradou. Tak se také na to zvykne. Hej, přesně. A smíří se s tím. Přesně tak, jo. Mě už to ani nezajímá, já vím, že politici kradou a proto si nechám ten jejich občanský průkaz, jo. Hejte se. Bylo období, když jste nesouhlasili s tímto režimem, který tady byl, tak se utíkalo, jak se říká, za kopečky. A my nemusíme utíkat za žádný kopečky. My nemusíme utíkat a opouštět naši rodnou hroudu. Hej? Nám stačí, když se vyvážeme z toho korporátního občanství. Jo? To jsou ty věci, které nám stačí. Že nemusíme opouštět naše území, ale že na našem území si uděláme ten pořádek sami právě tím, že nedáme už těm politikům tu svoji sílu, tu životní sílu. Že nebudeme opouštět tento prostor, ale že jim dáme najevo, že jdeme mimo ně. To je ten národní pohyb. A my říkáme, že to přeroste do národních pohybů. Jo? Že to budou národní pohyby mimo režim politických stran a politických hnutí.
To je ten cíl, jo? Že cíl, to je i ta Čechoslovakia. Cíl je ta země, jo? Naším cílem je ta země, jo? Kde jestvuje těch 5 elementů života bytí. To znamená, to je to, oč nám běží, že ta C, Z, E, Ch, jo? A tak dále, že jdeme to písmenko po písmenku a když si rozklíčujete písmenko po písmenku, pak víte, co ta naše země je, co je tím naším cílem, že ta Čechoslovakia je i na základě toho vědomí těch předků našich. Jo? Žádní bohové, ale vždycky to byli předci naši. Vždycky. A o tom to je. Takže. A přesně tak, já jsem chtěla tady k tomu říct, jak jste říkala k tomu názvu, tak abychom věděli, že to rovnako platí aj pre územie, na ktorom žijeme. A aký názov má územie, také vlastnosti budou mať aj jeho obyvatelia. A tady, jak jsi ještě říkala k té zemi, tak ještě jednou, je to živá soustava tvořená naším vědomím. Tak. Takže jak se to říkalo, jak se to říká dodnes, takové, jaké si to uděláme, takové to budeme mít. Proto jsou tady parazitická odváděčky, to jsou ty paraziti, kteří odvádějí to téma, jestli ta země je plochá, nebo jestli je to kulatý, nebo jestli je to jaký. Bude to takový, nebo je taková, jakou ji chceme mít. A jakou ji uděláme a jakou si ji v mysli vytvoříme. Taková bude ta naše země, zemля. A přesně tak, protože i zapomínáme na tu svobodu. A ty jsi to ještě povýšil na tu svabodu. Takže ta svaboda je opravdu teď, v této chvíli, to nejhlavnější. Takže další. I to parazit bere tak, aby si to přivlastnil, hej, že už i ten parazit mluví svabodu, že už se dokonce mluví o děržavách slavianských, hej, kdy se... No, tak oni k tomu dospějí asi. Dospějí k tomu všichni, no, jenom neřeknou, že už děržava Čechoslovakia tady je, to je zákaz. Jo? Ale oni tomu jim jednou řeknou. Takže iže je to spojení, rovnováha a istina. Ano, a přesně v této době nám ta rovnováha chybí. Takže rovnováha ve světě javy. Zase samozřejmě, protože je to iže. Takže i rovnováha ve světě javy, ž, tak jak jsme už tady rozebrali, život mnoho hran, a 5 elementů života zemské formy. A je to stav ve smíru. Tady jsme toho vlastně, tady jsme to podotkli více. I toto slůvko ve smíru, i toto slůvko se chytá u těch parazitů, který si ho přebarvují k svýmu pojetí, hej, aby vás zaváděli do těch cizáckých egregorů, protože pak vám řeknou, že ten Bůh tady stvořil ten vesmír. Není to pravda, hej? Jsou to ty ezoterické naváděčky do těch cizáckých egregorů. Proto vám mluví, že jdou v míru, hej? Protože normálně ví, co je válka, proto chodí všichni v tom míru, jakože, jo? Vždycky, když přijde ten mimozemšťan a my přicházíme v míru, protože ví, co je válka, jo? Takhle vám to podsouvají. No tak my vlastně cítíme to, že válka a mír obojí je biznis. Hej. Takže stav... Oni se vedou proto, aby pak mohli v tom míru sčítat a vytvářet ty peníze jejich. No, tak samozřejmě nejenom peníze, ale aby vlastně kradli i ty země a území. Tak. Takže stav vesmíru, spojení, rozvážnost, vyrovnanost, soulad, rovnováha ve světě javy a rovnováha našeho žití v souladu se všemi rody. Vyváženost a cítit svou sílu vědomí a spojení a propojení vesmírného a zemského.
ľudia rodou rasy veľkej, že náležité je s ľúbosťou a dobrotou sa chovať ke všetkému živému, stvorenému na zemi. Rasa. Je to rod Ázu, svět Ázu. To znamená, tak jak říkali rasa, takže to je taky politická záležitost, tak stejně jako i terorismus je politická záležitost, takže je to rozdělení, že jo, další jejich rozdělení těch ras a ono je to vlastně rod Ázu a svět Ázu. Takže zneužití dochází vlastně úplně ke všem. Takže další, pohneme se dál, Ižej. Vyrovnává, ten Ižej vyrovnává rovnovážnost. Vyrovnává vesmírné pojmy, vesmír, vesmírná struktura. To je ta struktura v tom smíru. Soulad se zemí. Že jako život, prvopočáteční bod, prejavenie tvorivej síly v javi. A duch zastupující do hmoty a spojení a srozumění s istinou předků naší. No, může tam být sestupující, že jo? Duch sestupující do hmoty. Ale já jsem to schválně nechala československý. No tak to by mohlo být i sestupující. No, ale to je zestupující, to je slovenský. Já dala jsem to, víš, jakože část je v češtině a část ve slovenštině, proto československý. Mm-hmm. Přímost a čistota činů a čisté úmysly. Světlo, moudrost celého žití a vědomí našeho je jen na každém z nás. V jaké šíři rozšířené vědomí je. Proto jsme vám říkali, že prožíváme stavy rozšířeného vědomí na každé besídce, kterou s vámi, když to řeknu, z očí v oči máme, protože na ty otázky i na ten projev, který v tu chvíli v tom prostoru je, tak tam dochází k tomu stavu pro nás, stav rozšířeného vědomí. Hej? Taky je to místo, my jsme neměli meditace, jo? Bacha na to, protože tady vás lidi budou vodit do meditací, hej? To jsou ty meditace a tak dále a to jsou věci, kterými jsme neměli. To znamená, a v čem ty meditace? To znamená, že tam není ta jistota, že je tam napojení na ty naše předky, tam se to dá jako, že by to bylo nějaké falešné napojení. Nebo... Hej, meditace se vedou, meditace, to je právě to, že tím, že řekneš meditace, jo, tak ty můžeš dosáhnout toho stavu rozšířeného vědomí, ale tím, že tomu říkáš, že to je meditace, tak vlastně ta meditace, to meditování tě odvádí právě do těch cizích egregorů. Jo? Je to stejný, jako když někdo řekne mantry, jo? Mantrování, meditace a tak dále. To je pořád dokola se něco opakující a tak dále. Takže když už řekneš v tom prostoru, kde seš, že jdeš meditovat, jo? Že jdeš meditovat, no tak jdeš činit to, co ta meditace představuje, otvírá. A když jdeš s prostorem a řekneš, že si nastavuješ nebo že si otvíráš stav toho rozšířeného vědomí, že jdeš do stavu rozšířeného vědomí, je to úplně něco jiného. Že jo? Meditace je cizí slovo. Je to cizí slovo meditace. Jo? To, že vám ezoterici řekli, no meditace to je stav rozšířeného vědomí, kde se napojuješ na předky. Ne, meditace je to, kam tě to odvádí. Jo? To je jako když stoupneš, jako když jdeš do trolejbusu a vedle toho jdeš do autobusu. Jo? Tak trolejbus je něco jiného, autobus je něco jiného. Trolejbus tě vede tam, kde jsou troleje, a jedeš po určitém prostoru a autobus ten tě zase odvede kam chceš. Jo?
Takže asi takovej stejný, jo? Když jdeš meditovat, tak medituješ vlastně a máš meditace, takže jedeš v trolejbusu, jo? A když no tak jasně, tak to stačí říct, že tam je to napojení toho... Tak. No, na ten trolejbus. No, toho falešného vlastně nějakého toho astrálního falešného. Ne na ty naše předky, jak to máme a tak dále, že jo. Ale ono i astrál, jo, do toho astrálního. I to astrální je vlastně taky cizí slovo. No však to jsem právě řekla, na to falešné astrální, proto jsem to tady dala. No už to, že se pohybuje někdo v astrálu, už se pohybuje v tom cizím egregoru, v tom cizím prostoru. Jo? Když prožíváš stav rozšířeného vědomí, tak se napojuješ na předky naše. Jo? A to jsou ty věci, které tady ty ezoterici rozjeli ve velkým. Jo? Za posledních 20 let se tady ezoterika, i to náboženství a tak dále se tady rozšířilo tak hojně, že oni to dělají s tou láskou. No ale samozřejmě, můj míre, samozřejmě to víme, protože oni činí všechno, právě proto to jsem četla i na začátku, oni činí všechno, abychom zapomněli, nebo aspoň změnili, že jo, tady celkově naše myšlení, genom a jazyk. Ano, přesně tak. Takže další i moment, ty už to máš opravený, ale já to tadyhle ukážu. Tadyhle, jo? Počkat, ať to vidím. Kde jsme? Tady, jo? Tady vidíte, to jsme měli to vysílání, kde vám tady už můžu ukázat, že to občiná. A to je právě, kde máte zachycený, když se zamyslíte nad tím vším, tak to je právě to zachycení toho úpadku, kdy v té staroslověnštině ten parazit, když jdete z toho našeho, jo, když víte, že jsou tady rody ásů, svět ásů, tak to ponížíte a uděláte z toho občinu. A z té občiny už jenom spadnete do toho občana. Jo? Rody činů, rodčina, rody činů naše do občiny a občana. Vidíte to v tom, jo? Jo, určitě. Je to patrný. Jo? Takže to je, kdy vám ukazujeme ten úpadek, kdy z té karuny, která byla naše, ty runové písmo, které bylo naše, nás už vlastně ponížili do té staroslověnštiny a z té staroslověnštiny právě skrze tyhle ty občiny a to můžete vidět, jo, i u těch ezoterických Slovanů, který vám říkají, že tady jsou občiny a tak dále a tak dále. To znamená, je to ten úpadek směrem k tomu občanu. Říkají vám to Slované, který mají tu občanku, jak se říká na té prdeli, jo, a ukazují vám, že jsou tady ty občiny, jo, protože jsou těmi občany. Oni to tak to udělali. No já bych řekla je tam to ponížení toho. Ještě k tomu tak nějak i sedí to slovo obcuje. Obcuje, no jasně, jo. Jo, takže to opravdu... Že byl vyobcován, teď nevíte, obcuje s ovcí, nebo tak to je obcuje, ne? Obcuje s ovcí. Ne, tam z toho to nevyplývá. Já říkám, že to má několik významů, to obcuje. No, tak jasně. No. Tak já tyhle ty obrazy tam... Takže i niť. Rodčinná forma, takže ty jsi to vlastně ukázal, že už to tam je. Rodčinná forma, rodčina, naše sjednocení stvrzené jestvování. To znamená rodčinná jednorodá forma člověčenství, ve kterém každý člověk zná kony a pravidla. Proto říkáme, že ty myšlenky, které přichází, mají svůj, bych to řekl, mají svůj pořádek, mají své, jo, to znamená naše kony a tak dále, že to není žádný chaos, ale že to je právě ten
pořádek. Co? To je ten kánon. No. To je to dělo. No, to se nemusí ani mluvit, protože to bylo dané. To jsou pevná pravidla. Hej. To je ten kánon. Naše rody tvoří děržaví. Národ tvoří děržavu. Čest a úcta ke konům předkům našich. Spojení a uchování slaviansko-árijského vědomí. Za naše prababičky, babičky, pradědy, dědy, maminky a tatínky. Pro rody naše. Istina, soulad, rovnováha. A taky určená a vymedzená forma, jestvující život našimi predky nám daný, ukončené tvoreně. Slavian slavil každý čas života. Život v radosti. Proto sláva rodu. Tvořit spolu, družit se v míru a ljubosti. Proto je zde děržava Čechoslovakia. Hej. A máme tady poslední, pro dnešní den, máme tady poslední bukvu. Je to herv. Je to něco překrásného, neobyčejného. Projevení neznámého v javi. Něco čudesného. Stav blaha. Je to čudo. Překrásné. Takový čudo, čudo. A to se mi moc líbí, musím říct. Jakože takové čudesné čudo. To je vlastně, myslím, že i v runách to tam trošku je. Zemská forma života. Jestvování. Je to soulad a síla slova. To je právě... Vibrace, chvění. Ano, to je přesně, proč na to ukazujeme. Vibrace, chvění, ovládající na fyzické úrovni zrak a sluch. Zornička se spolu podílela na procese tvorivosti a obrazu tvornosti. Proto děláme ty věci z očí v oči, protože pak vidíte ty reakce těch očí, proto je to z očí v oči. Takhle je to úplně nejlepší. Taky na zdraví, když si s někým připíš na zdraví, tak jak se to říká, oči, baník. Jo, na zdraví. Oči, baník. Takže ale chtěla jsem říct, jak to říkáš, ty z očí v oči, tak ano, je to důležité, protože ono totiž to psané písmo v téhleté latince nemá vůbec city, pocity ani život. A právě proto z toho vznikají někdy ty nedorozumění. Tak právě proto radši, než bych napsal 20 komentů, tak člověka takhle vytočím, když má tu, jak se říká, odvahu. Že s ním chceš mluvit z očí v oči, určitě. To je jasné. Dále, rovina nacítění vědomí. City, ta předtucha, napojení na vnitřní cit. Přenos dojmů, věmů a myšlenek. To znamená takzvaná telepatie. Ten přenos myšlenek. To jsme všechno, tím jsme tady tvořili. Právě. To jsme všechno uměli. Ani jsme nemuseli mluvit. No, jak se říká tady, lepší jeden obraz než 1000 slov. Říká se to tak, ne? Tady se moc hovoří, 1000 slov a činy žádné, nikdy. Znání našich předků lze dosáhnout vlastním úsilím a vědomým duchovním vývojem. No, budeme se muset zamyslet ještě nad tím duchovním. Budeme muset se nějak to slůvko duchovní je hodně zprofanovaný, budeme muset najít. No, já si myslím, ale že oni vlastně Vatikán, co jsem se aspoň dočetla, tak oni právě to duchovní neužívají. Tak právě proto by to mělo být v pořádku, tak to. Protože ta duše je, že jo.
No. Já to tady přepnu. Tak, už jsme tady zpátky. No, to jsme na konci druhého řadu. Teď to říkám, že to bylo poslední písmenko. Si máme dát ještě jeden, nevím, ale jako kolik, 50 hoďka, to abych řekl, že to stačí. Já jsem si myslel, že se tady udělají nějaký dotazy, že se tady... Já se právě teď chci podívat, Není tady nic. Jo. Ale to nemáme přes Čechoslovaky, ne? To je přes Facebook. Přes Facebook. A tady jsou ty dotazy. Tady zdravíme, ano, sláva rodu všem. Chci se zeptat na slovo Asgard, Midgard. Je to poangličtěné, nebo to být Asgard, Midgard? Jak to cítíš? No, já jsem se těma obrazama až toliko nezabýval, protože okamžitě si je parazit, víte dobře, že je tady studio Midgard, svobodný vysílač a tak dále. A jsou to, já bych začal u té vsi, to je ta ves, protože Midgard ani Asgard se v runách zatím neobjevuje, co jsem tak měl možnost se do těch run podívat. Midgard, Asgard se tam neobjevuje. Připadá mi to Asgard, Midgard, Gard je to může být nějaká garda, grad, jako on to myslel takhle, ano, garda, grad může být jako nějaká hradba nebo něco takového. Myslím, že v runách je tam něco, nějaké hradby, nějaká hradba, něco takového. Jo. No ale jestli je to poangličtěné, no. Já neumím anglicky, jak já můžu říct, že je to poangličtěný? Jako, já anglicky neumím, takže já nevím, jestli je to poangličtěný nebo není. No ale když se to takhle rozebereme, tak si můžeme říci, jako, že Asgard, to nemusíš umět anglicky, samozřejmě to nevíme, samozřejmě jestli to je poangličtěné, těžko říci, ale když si rozeberete ty slova, tak Asgard, jo, ono by to samozřejmě dávalo možná větší smysl, ale můžeme se do příště na to podívat. Jo, Petře, zdravíme. Ale As jako Asu a grad jako hrad Asu nebo něco takového, bych řekla asi ve středu těch. Ano, přesně tak, ano, to je ta pevnost. Ano, my jsme řekli hrát, ale přesně tak my stavili tyhle ty pevnosti. Jenomže to je přesně ono, jako no. Kdo může říct, že jsme stavěli pevnosti, když tady byl stav, který byl v pokoji a vlastně v té ljubosti a v tom míru, takže no jako, to je taky logická to, že nám tady teďko vnucujou, že jsme měli Asgardy, Midgardy, že tady byl král Artuš a další a tyhle ty věci, jo. Gard znamená zahrada. Co? Gard, tady nám píše Petr, zdravíme, Gard je zahrada. To už by bylo srozumitelnější, to znamená zahrada Asů, jo, a tak dále. Proto ten biblický příběh o té zahradě, jo, ty boží, nebo jak oni to tam popisují, že tam ten Adam s tou Evou žili v té zahradě, kde vlastně ten had dal to jabko. Ten Eden a ten ráj, jasně. A tak dále. Takže to jsou věci, které, když se nad tím budeme zabývat, jo, tak je dobrý, tohle je třeba dobrý k tématu do Olbramovic, kdy tam budeme sedět u ohně a tam ty myšlenky můžou mezi náma probíhat a můžeme v tom stavu rozšířeného vědomí se zaměřit a podívat se právě na to,
proč bychom tady měli mít hrady, pevnosti, když jsme byli ve společnosti, nebo když jsme žili v tom prostoru, kde nebylo války. Jo? Takže k čemu ale i Linda hrad? tady má připomínku, že zase guard, jako samozřejmě anglicky, ano, je to hlídač a stráž. No. Takže i to, jo. Takže, no. Že může to být jiný koncentrační tábor, řečeno přibližně, aby se nám přiblížili, takže nám řekli, že nám dají Asgard, Midgard, hej, a tím nám tady dávají dneska, bychom řekli, koncentrační tábor, digitální tábor a tak dále. Jo. I ty stavby, které jsou v tom kruhu a tak dále, tyhle ty stavby, co jsou vidět právě, jakože to bylo to naše. A necítím v tom, že by to bylo to naše, protože spíš to beru tak, že my jsme žili v tom prostoru, že jsme měli ty zahrádky, že jsme měli ten prostor kolem sebe, ne v nějakém obležení, jo, v nějakém tom kruhu. Když jsem viděl ty kruhy a zabýval jsem se těma městama v tom kruhu a tak dále, nevím, proč bychom my zakládali města, jo, to jsou věci, bych řekl, které nám byly vsunutý v tom, že my jsme měli ty domy, které byly zemnice, pozemnice, jo, to znamená zemnice, pozemnice, jo, a spojení s tou přírodou v tom prostoru té přírody a tak dále. Takže jako Asgard, Midgard, Asgard a tak dále beru spíš už jako z těch hvězdných válek nebo z něčeho takového, netahá mě to k tomu vůbec. To je jenom, jak to cítím, jo? Jo, můžeme se bavit o těch věcech, ale říkám, když víte, že jste tady žili v tom prostoru, který jste tvořili, tak jste nepotřebovali mít hradby, nepotřebovali jste mít ploty, jo? Jakože, já když jsem se o tom přesvědčil, když jsem žil v tom Braníku, já jsem tam měl slepice, měl jsem tam 6 bílých orlů, hej, a pak jsem pořídil toho kohouta, takže 7 bílých orlů jsem měl v tom Braníku, měli tam ten svůj kurníček, kolem toho měli prostor, který byl 3x3 metry, ten se dal posouvat, ale jenom do té doby, když jsem jim ho otevřel, tak oni vyskákali ven, když už byli starší ty slepice a pohybovali se po celý té louce, jako co tam byla, po celém tom prostoru se pohybovali, hej, a jakmile se začalo stmívat, tak se zase vrátili zpátky k tomu svýmu, jo, takže mám za to, že tyhle ty ploty, jo, i pro ty zvířata, jo, pro to, co kdo pěstuje, jestli to byla koza, ovce, ta se ztratí, protože ta nemá pojem o tom prostoru a tak dále, to je stádovitý, takže ty ovce se ztrácejí, dá se říct, jo, ale když se odloučí od toho stáda, tak ona se ztratí, protože nemá ten orientační smysl, ale všechny ty slepice a ty přesně vědí, kdo jim hodí jídlo a tak dále, kde jim je dobře, jo, a tak dále. Takže berme to tak, že i ty slepice žily volně. Myslím, že ta příroda je lépe organizovaná než my. Hej, takže nepotřebovali jsme na to tyhle ty ploty. Jo, a jednou si to právě říkal, to jsem ti teď chtěla říct, jednou si to právě říkal, že to vlastně nějak i začalo a dávali nám do toho povědomí a začaly se právě stavět ty ploty a tak dále. Proč bychom měli mít ty ploty, že? No, to už je to vymezení to už je to moje vymezení, tady moje, tady Krakonošovo, tady jo, Trautenbergovo a tak dále. Jo, čím víc hektarů, tím větší hašiš a tak dále. Myslím, jako v tom pojetí, který jsem bral tenkrát. Takže pro mě je to trošku jiný. No. Určitě, no. A k tomu kruhu, já jsem tady udělala poznámku, jak jsem mluvila o tom kruhu, tak já jsem se taky dočetla, že i ten kulatý stůl taky zneužili. Vlastně. Nebo jak to cítíš ty s tím kulatým Takhle, stůlem? kulatý stůl, ono svým způsobem je to tak, že ten kulatý stůl, když sedíte v tom kruhu kolem toho třeba ohně a tak dále, tak ten kruh
je uzavřený a ty myšlenky v tom kruhu jsou schopný se točit a běhat. Jo? Když uděláte sezení, kde máte třeba do toho účka, tak vám vlastně ta síla, která tam tak neproudí, jo? Protože ona odchází z toho prostoru, kam ji otevřete, ale právě proto se u těch ohnišťů sedělo v tom kruhu, protože ta myšlenka v tom kruhu vlastně proudí od jednoho k druhému a je to takovej v tom kruhu. Takže jo, chápu, že kulaté stoly, tak my jsme kulatý stoly pořádali v roce 2011, tak už za tu dobu vím, že si to zprofanovalo se natolik, že kulaté stoly dělají občanští aktivisti před volbama a tak dále. Takže a sami dobře víme, že jsme se zúčastnili posledního takového kulatohranatýho stolu. No a to ani nebyl kulatý stůl. Tak, takže... Přesně tak. Takže tyhle ty pojmy si ta matrice, ta matrice si je bere, jo, ty paraziti si berou ty naše, protože ten parazit není schopný něco vymyslet. Jo? Když se podíváte na ty ezoteriky, tak ty ezoterici nejsou schopní něco vymyslet. Ty si koupili anglickou knížku v anglickém textu, tu si přečetli, protože uměli anglicky, naučili se anglicky, přečetli si ty texty a na základě toho tady dělají, jak jsme za nás se říkalo, nedělej machři. Jo? Takhle se z nich stali ty machři, ezoteričtí machři, který uměli anglicky, takže z angličtiny sem přišel nějaký ten ezoterický program, jo, ať je to yoga a další tyhle ty věci, protože yoga po našemu je zcela něco jiného než yoga, která sem přišla z té ezoteriky a tak dále. Jo, že to je přesně to, že vy vlastně cvičíte jogu, jo, ale přitom cvičíte něco, co je toho parazita. Jo. Kdyby to byl tělocvik, protahování těla, jo, tak to má smysl, ale ta yoga, tím, že je schovaná, jo, k tomu ezoteriku, jo, a nám to jde na to podvědomí, že je to něco dobrýho, za co bychom měli zaplatit a tak dále, protože se jdeme na tu jogu, tak automaticky se to platí, že jo, to je za prachy yoga. Ale tak to je všechno, dneska se všechno platí. Dobře, no tak ale když si stoupneš a máš tělocvik, tělem cvičíš tělocvik, tak je to něco jiného, než je ta yoga. A právě protože ta yoga sem byla přitažená tím cizáckým projektem, proto jsou tady ty jogíni a tyhle ty různé věci. Za nás by to bylo, když bych to řekl, tělocvik. No, abych řekl, že oni tady vlastně, když jsme i došli k těm, jestli si vzpomínáš, těm slovům a k těm významům, tak jak oni se to naučili v tom Švýcarsku a pak vlastně měli ty mise, tak tohle vlastně je to stejné. No. Ale je to fakt, jak jsi říkal, ale věci vlastně, které děláš pro radost. Jo, to je taky rozdíl i to, jak jsme si povídali, že když kluci jdou hrát ten fotbal někde, jo, na tu louku, takhle pro radost je to úplně něco jiného, než do jakého, já bych to řekla, odporného stavu se to doneslo teď. A to stejné je prostě cokoliv děláš pro radost, tak nepotřebuješ nějakým způsobem to nějak zpeněžit, že jo, takže pro tu radost. No proto ty cizí slova naučíme vás meditace, zaplať, jo. Přitom se můžete dostat do stavu rozšířeného vědomí, ale za to se blbě platí, protože to nemá ten punc toho zahraničí, jo. Meditace. Tak a já si myslím, že už jsme to zašli takhle, ale tady ještě Petr myslel teda na ten Midgard, tak to je myšleno, že ten Midgard byl dutá země, vnitřní země. Tak jasně, nevíme, jestli dutá a tak dále, no, tak to je právě to, co jsme říkali, že ta země je ta živá soustava, která je tvořená naší myslí, takže
To hovoří úplně za všechno. Přesně tak, proto nevím, proč by to mělo být posuzovaný podle slova Midgard. Jo. Na druhou stranu, když je to myslitě, teď jde o to, jak mid v dobru, rieči a Midgard, v dobru as, Midgard. No. V těch glagolích. No. Kdyby, jestli to nebyl nějaký právě prostor, kde se sedělo v tom kruhu a mluvilo se, jako když máme my ty ohně. Asi takhle bych to viděl, když se na to podívám. Myslitě, takže napiš mi ten Midgard tady. Velký, ať to vidím. Prosím. No, prosím. Tak. No, takže myslitě, takže myšlenky. Počkej, to je Midgard, ale on tam píše Midgrad. A tady ještě píše Leningrad, no. No tak dobře, tak grad jsou glagoly, rieči, ásu v dobru. Takže jo, myšlenka, jistina v dobru, glagoly, rieči, ásu v dobrém dobru. Takže tam bych to viděl, že to může být prostor, který byl vytvořen proto, aby jsme se v těch myšlenkách mohli pohybovat. Jo? To znamená nějaký kruhový prostor, může to být tadyhle s ohněm v prostředku, hej, může to být v tomhletom duchu, protože když se na to podívám z těch, tak bez toho, no tak je to myšlenka, tak jako myslíme, myšlenka, že jo. V tom dobru, jo. Glagoly ásu, rieči v dobru, jo. Nebo tady glagoly a rieči ásu v dobru. Jo? No a tady vyrovnává ty vesmírné pojmy, takže myšlenka, to je přesně ono, jo? Jako může to být ten prostor, když se budu bavit o tom, co ten Midgard, jako, jo? Tak to může být právě ten prostor, v kterým se ti slaviančko-árijští přátelé, vlastně ty rody sešli a měli tam tenhle ten prostor, kde právě ty myšlenky mezi nimi rezonovaly. Může to být i tak, že ono to jako i ty myšlenky dokážou vytvořit silové pole kolem. Jo? Takže určitě jste viděli to celestvínské proroctví. Velice známý ezoterický, jo, ezotirácký film, který na tomhletom právě i mohl být. Dobře víte, že na tom konci vlastně, kdy je tam mají pozabíjet a tak dále, tak oni vytvoří kruh, propojí se rukama a tak dále a drží tu myšlenku, že oni je nevidějí a oni je taky nevidějí. Chodí kolem nich a nevidějí je, protože ten prostor kolem nich vytvořil to pole, který ten parazit nebyl schopný vidět, vnímat a tak dále. To znamená, že oni se v tu chvíli vlastně jakoby oddělili od toho prostoru, takže ten Midgrad a tak dále bych viděl právě v tomhletom pojmu, významu těch našich obrazů, protože tohle je fonetika, budeme se bavit o té fonetice a oni vám řeknou, no teď Midgrad, no tak ten hrad, jako ukážou vám, že ty hrady, ale znovu říkám, proč by slaviansko-árijští předci naši tady stavěli hrady a zámky, jo, nebo hrady, pevnosti, jo, a tak dále, když tady nebyl tady válečný stav, protože válka a tyhle ty věci byly mimo mysl, to znamená, ty tady nebyly přítomný, jo? Tady nebyly přítomný. Tady nebylo. Takže dalo by se říct, jako, že to byl nějaký prostor. A dá se říct, že to je nějaký prostor, který si vlastně můžeme vytvořit, přesně tak, vytvořit. Stejně tak si ten prostor můžeme vytvořit, když budeme v těch Olbramovicích, že si tam vlastně sedneme do kruhu a budeme si tam vlastně myšlenky ásů
Takže tam si vlastně můžeme vytvořit nějaký ten Midgard. Tak. Midgard i Midgard vlastně. Midgard, tady Midgard. Tam vlastně poukazuje na to, že ten, jakože Leningrad, Petrohrad, vlastně, to je vlastně taky Petrograd, že jo? No a tak dále, takže nějaký prostor, který si vlastně vytvoříme mezi sebou. Hej. A tady v tom vlastně v myšlenkovém prostoru, to znamená, že nemusí to být ani hmota, jo? Právě, že to může být ta jemnohmota, která v tom prostoru vytvoří tu sílu toho, že ten nepřítel nebyl schopen vůbec ho vidět, jo? Najít a tak dále. Takže jsme se dokázali z toho prostoru stát se neviditelnými, mít v jiných vibracích. To je to, co jsem se vám snažil říct, že tenhle ten David Icke vyprodával lucernu a přišel tam právě s tím, že se ho ptali asi, nebo nevím, mě to taky tak, ale já jsem to popisoval jinak, on to popisoval taky jinak. Já to beru tak, že ten vlnový rozsah, jo, berte to tak, když jste udělali něco špatného ve škole, jo, rozhlas, jo, a nech se dostaví do ředitelny ten, ten, jo, a už ten pocit tady v tom žaludku byl takovej, jo, a to tížení a v obráceně, když nejste vtížený, tak jste úplně v jiném prostoru, jste v jiných vibracích, chvění, jo, takže vlastně, když by za váma šel, a to je i ve filmech, když by za váma šel někdo, kdo by vás chtěl, já nevím, okrást, oloupit, já nevím, způsobit vám nějaký zlo a tak dále, tak je v jiných vibracích, než když vy tam nejste, takže vy se ani nemusíte potkat. Jo? Takže právě ten stav toho chvění, té mysli, těch mozků našich, právě proto my jsme porazili Čínu. My jsme porazili Čínu, ale bylo to v tom myšlenkovém poli. Jo? Bylo to v tom myšlenkovém poli, kde nebylo potřeba válek, ale v tom mentálním myšlenkách jsme porazili Čínu. A to je, že se v té době neválčilo, tam se vlastně tam se to pohybovalo v tom prostoru toho chvění a tak dále. Takže my vlastně, válka. Samozřejmě oni to moc dobře ví, tady tuhletu záležitost a právě proto nás pořád zatěžují, že jo. Hej. Pořád ty si tady... No já bych řekl, že tady není zemská přitažlivost, ale naopak je tady vytvářen tlak. A vy dobře víte, že je tady tlak, já nevím, 1300 megapaskalů, jo, tlak. Je tady vytvářený tlak, jo. A ten tlak na nás působí právě tím, že nás vlastně tlačí, jo? Že nás tlačí. No v poslední době enormně, hej. Musím říct. Takže, obrovsky. Tak, je to velké zatížení a myslím, že nejenom pro nás, ale pro nás všechny. Ale tím jsme chtěli říct, že ty jsi právě říkal to tížení, že jo? Zatížení a tak dále, ty tlaky. Takže my, když bychom se dostali do toho klidu, tak to by taky samozřejmě vypadalo úplně jinak, že jo? A to je přesně to, co se vám snažíme říkat. I zítra vám to ukážeme v tom dalším vysílání, který budeme mít ohledně té politiky, ale to je přesně ono. Berte to tak, že vzhledem k tomu, že tato naše krajina, tato naše země, tohleto naše území državy Čechoslovakia, to znamená od Jasyňa do Aše, Děržava je naše, tak tenhle ten prostor nám byl, nebo se nám snaží ukrást, převzít a, jak se říká, zprivatizovat, zesoukromničit. A my jsme přišli na to, že když se zbavíme těch parazitů, kteří jsou v poslanecké sněmovně, ve všech městech, na úřadech, ve všech
obcích a tak dále, těchto z těch starostů, těchto z těch hejtmanů, těch politických poskoků, těchto těch podnikatelů, kteří si tady vzali naše fabriky, převzali si naše fabriky, ještě si je koupili za naše peníze, protože jim ty naše banky na to ty peníze dali. Místo, aby je rozdělili nám, tak je dali jim. Jo? Proč by měli 1,8 bilionu rozdělit každému na měsíc stejným dílem, když můžou vzít tu hromadu a hodit to na jednoho. Jo? A tady si právě tato matrice si tady vypěstovala, ty Klausové, Zemanové, jo? Mečiarové si tady vytvořili. Jdou vlastně za nimi. Takže... Si tady vytvořili ty oligarchy, kteří si tady to území přivlastnili, zprivatizovali, náš národní majetek, národů Československa, který tady na tomto území žijeme, říkají ještě 1000 let, hej, my říkáme i více, jo, i více a tak dál. Takže když se zbavíme těchto žab na prameni, když se jich zbavíme, tak můžeme, a teď si vemte, jak byste žili v pohodě, kdyby každé rodině teď, každé jedné rodině, jo? To znamená, jste v nějaké rodině, žijete v rodině a přišlo by vám do té rodiny 85 000 korun. Myslím si, že byste měli všichni po problémech, všichni by měli vyřešené problémy, existenční problémy by byly okamžitě vyřešený a to je právě to, co ten parazit skrze tyhle ty nastrčený ezoteriky, nastrčený tyhle ty parazity, ten parazit si nastrkává všude ty svý lidi, tak právě proto se tyhle ty věci zatím brzdí. No a přesně tak, tím pádem, kdyby se tohle událo, tak tyhle ty existenční problémy, určitě, existenční problémy by odpadly, tím pádem bychom krásně se všichni mohli věnovat našemu národu, vlastně našemu tomu vzkvétání, rodinám a vlastně a si tvořit to, co, ano, tomu spolužití, ano, člověka s člověkem. A tvořit to, co nás baví, že jo, pro ten celý národ. Ještě k tomu, když my tam říkáme, že byste odváděli ty 4 hodiny, jo, 4 hodiny denně, ten pracovní týden vlastně, 4 hodiny denně, tak znovu vám říkáme, že v těch 4 hodinách by pochopitelně bylo započítáno i to, že se celá vesnice sebere a na 4 hodiny vám půjde jako mladým novomanželům, tak jak to bývalo, vám celá vesnice jde postavit ten domek. Jo? Takže to jsou ty 4 hodiny, které byste dali té společnosti, ať je to v té vsi, jo, kolem vás a tak dále. Takže všechny tyhle ty věci tady pro vás máme připravený, všechny vám je ukazujeme a ukazujeme vám i tohleto obrazové. Ale ono se to děje, že jo, protože ty určité skupiny si to takhle žijí dodnes. No. Jo, že si navzájem třeba takhle určitě pomáhají, staví si domy a tak dále. Vypadlo to jenom tady od nás Evropy a ta člověčina by se měla vrátit zpátky. Může to jít i tímhletím způsobem, ale může to jít i jiným způsobem, jo? Můžou postavit všichni kolem, anebo stavební firmy. Jo, víš, jak to myslím, že prostě může se to dobro se může dít všemi způsoby, no. Tak. Já jenom říkám, že tyhle ty věci máme pro ten přechod připravený do toho neříkáme nového, ale do toho našeho. Jo? Neříkáme nový světový řád, ale říkáme do toho našeho. Ta naše tvorba, ty naše myšlenky, těch slaviansko-árijského vědomí. Jo? Takže já bych řekl, že to máme dneska. Ale určitě, takže jo, zatím tady nejsou žádné dotazy, nejsou, tak budeme dál pokračovat další středu určitě a vidíme se zítra tam. Ještě máme ohledně nějak toho setkání v těch Obramovicích? Jo, tak samozřejmě můžeme říci, ale já jsem to měla v plánu říct zítra, to nevadí, takže
jde o to, abyste věděli, že tady máme to setkání, my se připravujeme na to setkání, chceme říci dobro vám všem, kteří se toho budete účastnit a kteří nám v tom pomáháte. Dobro vám, Pavluš a Jardo, že jste sehnali ten vlastně velký kotlík na to, abychom si tam mohli něco dobrého vytvořit. Tak bude to gula, že jo, ale máme tam i přislíběnou od Ládi. Ano, Láďa Šíma, tak víme, že je dobrý kuchař, dále Pavel Vincent se toho taky ujme a tak jo, takže si myslím, že to budou a když někdo si přiveze buchty a podělí se a tak dále, takže z takového no a večer si tam samozřejmě budeme u toho ohně, protože takhle to k tomu patří, že jo. Hej. A ještě se můžete si i objednat, řeknu vám znovu to telefonní číslo a Hani Dobroti za to, že se z toho takhle opravdu hezky ujala. To znamená, v té radosti, ano. Takže kontakt na Hanku, protože je tam, myslím, ještě jedna menší chatka a jeden apartmán volný, takže telefonní kontakt 777 848 733, takže ještě se dá klidně Haničce zavolejte a domluvíme se. Prosím? Chatky jsou všechny, ne? Ne, ještě ten apartmán. No, ale chatky jsou všechny, ne? To už máme splněno, ne? Chatky, nebo ne? Jo, to je všechno vyřešené, můj míre. Nemusíš se tím zatěžovat, my tě nezatěžujeme, ať nejsme tady všichni zatížení. Už toho zatížení tady všude kolem nás je hodně, takže nejdůležitější je jít do toho klidu a jakým způsobem rozebereme zítra zase, že jo? Hej, takže myšlenky tvoří a to, co se nám snaží dát do té naší mysli, ten parazit, tak proto si dávejme pozor na ty slova. A to, že jsme v tom okupačním období, že tady ta podoba toho 39. roku, hej, je stejná. Akorát, že nás, na rozdíl od mnichovské zrady tenkrát, zradili naši, hej, jakože naši vlastní, jo, ty politici. Takže nebyl to žádný cizák, ale oni se napojili na ty cizáky. Jo? Takže to napojení na tu cizí moc je právě to okupační, ten politický puč těch politiků, který tady, stejně tak proto tady mají ty ezoteriky, protože i politici jsou napojeni na tu cizáckou moc, tak stejně tak ty ezoterici jsou napojení na ty cizácké projekty. Takže my jdeme mimo ně. Určitě jdeme mimo ně, ale já jenom můžu tady na poslední otázku. Petr Polánek, ano, dá se tam spát pod čirákem? Ano. Samozřejmě stán, jo, stán, širák, cokoliv a i každá chatka vlastně, která je pro 2 lidi za 2000 na ty 2 noci, tak každá chatka má vlastně přistýlku, která je svým způsobem tak jakoby pro nás daná, jak se říká, zdarma, takže v té chatce, jo, když mi je karimatka, tak se může ležet i v chatce na zemi, v karimatce a tak dále, takže tyhle ty věci jsou v pohodě, je to tam pěkný, vidíte fotky, můžete se krásných, na to podívat. Prostoru krásných je tam hafo. Hej, takže samozřejmě dá se pod širákem, dá se všecko, hej. Takže my vám přejeme všem krásný večer, hej, a my vám tady... A odsuňte všechny pochybnosti a my jdeme domů pro naše